Hřebíuš? Potím se jak kráva. A jinak si pamatujte jednu věc, že lordstvo nechodí nikdy včas. Hlavně jak když se o to, hlavně jak když se oholím, tak hnedka vypadám tak o 10 let mladší. A kurva, padá mi to na jodu, ty vole. Jodo, chytej. Nazdár Carlos, chrbák za sebou, stream před sebou, přesně tlak. Nejdu, večer zítra jdu do kina na Zmrt ve tmě, nebo Zmrt ve mně, nevím jak se to jmenuje. Na Zmrt ve tmě, na Zmrt ve tmě, na Zmrt ve tmě. Komar, komáre, pojebanej, je tu hej. Jako taková kuřba třeba při dřepech, jo. Si představ, vole, že máš na zádech 200 kilo, teď, vole, ona ti žužela jahudku, vole, a dřepneš, jo, ty tam přiskřikneš, ti, vole, kousne do žaluda, 200 kilo spadne na zem, vole, všude bordel, vole, jo, to taky asi nebude úplně nejlepší, jo, ale...